kamene a ze zlata. Říká se jí stověžatá, i perla měst. Má zvláštní náboj a mnoho tváří. Dokáže být veselá i zachmuřená. Romantická i nostalgická. Přátelská, ale někdy naopak i zlověstná. Povídá se o ní, že je srdcem Evropy. Nejkrásnější knihou historie a architektury. Královnou celých Čech, matkou měst. Ano, tyto a mnohé další přívlastky se každému vybaví při pouhém vyslovení jednoho jediného jména. Praha. Kde se vzalo to jméno? Je snad odvozeno od říčních Prahů neboli Brodů, kolem kterých začalo kdysi dávno město vyrůstat? Od sluncem vyprahlého lesnatého ostrohu, na kterém bylo vystavěno knížecí hradiště? A nebo je pravdou legenda o tom, že Praha byla založena na přání samotné kněžny Libuše tam, kde jakýsi osadník uprostřed lesa tesal práh ke svému obydlí? Ať už to bylo jakkoliv, jedno je jisté. Během své více než tisícileté historie se z Prahy stalo neskutečně magické město, které se vám doslova vryje pod kůži. Projděte se s námi starobylými uličkami. Nahlédněte do tajuplných zákoutí. Potěšte se pohledem na zelené stráně slavného Petřína a na majestátní a nikde jinde v celém světě nevídané panorama Pražského hradu. Staňte se součástí pulzujícího života tohoto jedinečného města. Pochopíte, proč Praha byla, je a vždycky bude múzou a inspirací básníků, hudebních skladatelů, malířů i architektů. Ať se na ně podíváte z kterékoliv strany, v jakémkoliv denním či nočním světle, nepřestane vás udivovat a překvapovat svou rozmanitostí. A vy zjistíte, že pro toto město nelze zvolit přívlastek jediný, ba právě naopak. K těm mnoha již existujícím si můžete přidat další. Praha čarovná.